Halo, halo, my vás opět moc zdravíme ze slováckého roku 2023 a toto je naše poslední video s Luckou Tomanovou, ale prosím, nenechte se zmýlit tím, protože ono to tak úplně poslední video není. Lucko, vysvětlí. Je to tak. Radku, není to poslední video, protože my jsme natočili spoustu dalších, které ještě vlastně na sítích nejsou zpropagované, ale slibujeme, že hned tady ty následující další dny to tam všechno dáme, takže sledujte Facebook Radek Bartoníček a YouTube. Přesně tak, přesně tak. Víte co, a my jsme sem přišli z toho důvodu, že jsme přemýšleli, kde dá to poslední video a říkali jsme si, tak ono by bylo dobré zastavit se u těch osobností slováckého roku. Co by řekl Vladimír Vašíček, Ivan Jelínek, Josef Sedlář, František Lukl a další a další, Jura Petrů starší a další. Co by řekli tomu slováckému roku 2023? Já myslím, že by převažovala radost, že by řekli, jo, ti naši následovatelé se o to pořád snaží starat co nejlépe a snaží se vlastně sloužit i nám, kteří se snažili předat slovácký rok dalším generacím. Co myslíš, Lucko? Chtěla říct úplně to samé, že si myslím, že by řekli a byli by rádi, že vlastně jsou další lidé, kteří pokračují v tradicích a udržují je a že tady ten krásný zvyk tu bude i doufám za 100 let. Určitě. Zároveň bych ale ještě trošku jenom řekl, ano, když jsme si povídali s lidma, určitě převažovala spokojenost až nadšení z moravského Slovácka i z toho, že tady se mluví tak po slovácky, lidi to mají fakt rádi, samozřejmě spousta výborné muziky, zpěváků, dneska Jízda králů, lidi fakt nadšení na řadě míst, prostě když hrála muzika, zastavili se jezdci, výborné vyvolávky, víš, jsou to zkušení jezdci, umí vyvolávat, ale zároveň bych řekl, že občas jsem trošku slyšel, že lidé říkají, může to být jakoby ještě spontánnější, nemusí to být tak sešněrované, dneska všechno chceme sešněrované, od začátku do konce, kdy to začíná, kdy to končí, přesně v řadách stát, všechno prostě musí být dokonalé. Je to tou dobou, dřív ty muzikanti by ani se moc nedomlouvali, to ale samozřejmě taky není možné a bylo by to ještě spontánnější a třeba by tam byly i různé chybky, ale lidi by řekli, to vůbec nevadí. A stejně tak si myslím, že je dobré ještě víc zapojovat lidi. Víc ještě, pojďte si zatančit, pojďte si zaspívat. Slyšel jsem, někdo mě říkal, v minulosti se na nějakých ročnících to bylo tak, na náměstí, když se vezla Majka, tak lidé si mohli s náma zatancovat celou tu dobu, co se staví Majka, tak lidi šli, hrála muzika a tancovala se. No je to i teďka moc hezké, jak tam zpívají, jo, jak tam vlastně chodí lidi, nalévají, to je fakt pěkné, ale že by to mohlo být ještě větší vtažení lidí do toho, aby oni zkusili si zaspívat, protože by to pak rozeznělo jejich duši a zjistili by, že nejenom sledovat nějaký folklor je zajímavé, ale že možná ještě větší síla je, když to začnou prožívat. Teď jsem to chtěla říct, zážitek, to je to nejvíc potom. A já jsem právě byla svědkem toho, jak na ulicích i po skončení programu si ti hudebníci, muzikanti prostě stoupli k té cymbálce a hráli, zpívali a pro radost, jo, jen tak prostě, protože je to bavilo a právě návštěvníci přistupovali a začali tancovat, zpívat s nima a to byla ta opravdová radost, autenticita v tom byla úplně, určitě, to se mi moc líbilo. Určitě. Je vidět, že lidi pořád touží po zážitku, dokonce dneska by za zážitky jezdí na konec světa, ale že zjišťují, že ten zážitek můžou mít i kousíček od místa, kde bydlí a také si myslím, že poznali, že ta lidová kultura tady pořád je silná a myslím si, že až tady budou na těchto fotkách dnešní organizátoři a muzikanti a tanečníci slováckého roku 2023, až budou zase oni už odpočívat na pravdě boží a přijdou další generace, tak si myslím, že budou dělat čest slováckému roku a Kyjovu, protože já mám pocit, třeba Zušky, když hrála děcka, lidi mě říkali, to bylo neuvěřitelné, kolik těch dětí na tom pódiu bylo. Takže mám pocit, že slovácký rok a lidová kultura tady bude žít ještě i za 100 let. Na závěr řečeno, podívejte se na naše videa, budeme se snažit třeba k některým věcem ještě vrátit. Moc se omlouváme, že jsme nestíhali zdaleka spoustu věcí. Prostě nebylo to v lidských silách. Rádi bychom oslovili autory programů, řadu účinkujících a další lidi, ale budeme se třeba snažit v příštích měsících dál představovat zajímavé lidi v Kyjově a v okolí. Tak, a Lucko, poslední věta. Já nemám co dodat, snad jen vždy veselo bývalo v Kyjově, vždy veselo v Kyjově bude. Díky moc, doufáme, že bude veselo vždycky jenom s tou muzikou a ne někde na obecním zastupitelstvu. Tak jo.